naše nová masivní lavice kolem ohniště. Všech šest nohou je vyrobeno z toho kápu. Dva páry nohou už jsem před časem vyrobil. Teďka dodělám prostřední kus. Než jsem říznul kulatinu podél, tak jsem si nejdřív na hoblovce udělal rovinu. Abych moc nezatěžoval pilu a taky nepálil dřevo, tak jsem vedl řez na několikrát postupným zvedáním kotouče. Tohle budou nosníky, na který potom přišel bůhka. Pro větší stabilitu to nebude držet jenom šroub, ale celé to bude zadlabáno do strojny. Stejným způsobem to bude z druhé strany. Abych pomocný řez prodlal tedy stejným směrem a ve stejném místě naproti, tak jsem první nosník nechal na místě. Zadní noha komplet hotová. Podobně připevním přední nohu. Zase ten první nosník je v labu, abych viděl přesný úhel řezu z druhé strany. Teď už mám tři páry nohou komplet. Takhle to potom bude vypadat. Ještě musím oba spoje pevně se šroubovat. Thank you.
a jsem na zemi provrtával přední nohu. Jenže úplně špatně. Podívejte, co jsem vyrobil, přední noha je úplně obráceně. Takže musím rozebrat, díra samozřejmě nepasuje, vyvrtat znovu druhou díru. A nohu obrátit. Tohle je dubová fošna, dlouhá 3,10 m. Tady povedu řez polovičním úhlem, než je budoucí zalomení na ruce. A víc vyřízní pro ten velký sud. Tady vrtám zahloubení pro matice, které budou ze spoda lavice. Tohle se dá k první polovině lavice. Tady už mám nataženou prodlužovačku v ohništi. Byla tupá, až se stydím. A finální montáž to ušlo velmi rychle. Teď zase na tom dobu budu trápit moji slabou přívočárku. Každý řez jsem ještě doladil bruskou. Tohle zadní košinka, poslední se dá. Tady se musím několikrát označit, přibrousit, označit, přibrousit. A teď zbývá do tohle popěradla. Už nemám takový pěkný dub, tak to bude ze starý bojovice. Tady jsem trošku zahloubil pro vruty s podložkou, tady už navrtávám do akátu. Tohle už je první díra na druhé straně. Aby se mohl popěradlo přichytit druhým šroubem na této straně, a tam vložím takovýhle dubový kýl. Já
sem přijde další šroub, tak potřebuji další vrták. Další krok, broušení, broušení, broušení. Pak broušení. Tady je trošku výškový rozdíl, každý prkno totiž ohnutý na druhou stranu, tak spojím takovýmhle dubovým prkínkem. Tak jsem si radši označil bílou páskou, abych náhodou neprovokal úplně stres. Tady to na kameře není vidět, ale z původního schodu asi 5 mm je schod 0. Dál broušení. Dvakrát natírání. Lavice je hotová. Jede tam celá rodina i s návštěvou. Tak to vypadalo předtím, než jsme měli lavice. Takhle předtím, předtím. A tohle už je ponovu, jak to vypadá teď. To je všechno, díky za pozornost.